Dalším hostem podcastu Fakultní nemocnice Hradec Králové je profesor Jiří Petera, přednosta kliniky onkologie a radioterapie Fakultní nemocnice Hradec Králové. Dobrý den. Dobrý den. Pane přednosto, vy už jste v čele kliniky 25 let od roku 1999. Pojďte nám ji představit, čemu se vlastně věnujete, respektive jakým pacientům, jakým onemocněním? Naše klinika každoročně přijímá k léčbě 2000 nových onkologických pacientů a celkově léčíme ročně kolem 8600 pacientů. Podle údajů Institutu biologických analýz Masarykovy univerzity v Brně, tak jsme na třetím místě mezi českými pracovišti v podávání cílené biologické léčby, na čtvrtém místě v léčbě záření a na pátém místě v počtu pacientů, kteří podstupují chemoterapii. Nejčastější diagnózy, které léčíme, je karcinom prsu, karcinom prostaty, nádory tlustého střeva a konečníku, samozřejmě gynekologické nádory. Poměrně koncentrujeme pacienty s nádory slinivky a žlučových cest a mezi další časté nádory patří nádor orol oblasti nebo zhoubné nádory kůže či nádory ledvin. Klinika je vlastně součástí také komplexního onkologického centra Fakultní nemocnice Hradec Králové. To znamená, že je tady větší spolupráce v té péči o pacienta. Jak to funguje? No, komplexní onkologická centra jsou základem sítě onkologických pracovišť České republice. Mají určené požadavky jak na přístrojové vybavení, tak na počty personálu, tak samozřejmě na program kvality jednotlivých procedur. A ta jsou zakotvena ve věstníku Ministerstva zdravotnictví. Každým rokem upravujeme standardy, místní standardy pro jednotlivé diagnozy. A spolupráce v rámci Fakultní nemocnice Hradec Králové je založena na multidisciplinárních komisích, kde se scházíme s představiteli dalších oborů, které spolupracují na léčbě nádorových onemocnění. Jak vlastně probíhá ta léčba, ten proces? Jak se k vám pacient dostane? Je to tak, že pacienti k vám putují z okresních nemocnic, nebo můžou si vybrat, kde budou léčeni? Asi 75% našich pacientů jsou pacienti z Královéhradeckého kraje, asi 16% z Pardubického kraje, ten zbytek je z jiných oblastí České republiky. S dalšími onkologickými pracovišti našeho regionu spolupracujeme v rámci regionální onkologické sítě a ta spolupráce spočívá tak, že na specializovanou léčbu, některé složité onkologické operace na léčbu zářením a na většinu cílené biologické léčby jsou pacienti zasíláni na naše centrum, kdežto standardní léčba může probíhat na okresních onkologických pracovištích, což pro pacienty je výhoda, že nemusí tak daleko dojíždět a navíc v těch menších pracovištích je komornější atmosféra. A pacienti můžou si vybrat, kde chtějí být léčeni. Má to akorát jednu chybu na kráse, že pojišťovny dopravu hradí pacientům pouze do nejbližší spádové pracoviště, které je schopné poskytnout adekvátní léčbu. A stává se vám to často, že chtějí právě pacienti sem do Hradce Králové? Ne, vždycky jsme schopni to stačit. Právě jestli ta kapacita pak je tak velká. A proto si myslím, že ta spolupráce v rámci té regionální onkologické sítě je optimální, protože ze zástupci těch pracovišť se scházíme na pravidelných seminářích, dodržujeme stejné protokoly léčby a myslím si, že ta spolupráce je plynulá. Pojďme se teď podívat na technické vybavení, protože i vaše klinika má vlastně modernizované přístrojové vybavení. Teď tady máme CT ano, simulátor. Ano. Pojďte popsat vlastně tyto přístroje, jak pomáhají v léčbě. Tak CT simulátor slouží k plánování léčby zářením, která se provádí na lineárních urychlovačích. Ty naše jsou z roku 2018, to znamená, že jsou relativně nové a technologický pokrok v radiační onkologii je velmi dynamický, takže ty přístroje umožňují stále přesnější ozařování, čímž pádem můžeme precizněji trefit cílový objem, to je nádor, a vyhnout se zdravým tkáním, to znamená zvýšit šanci na vyléčení pacienta a snížit riziko vedlejších účinků léčby.
Můžeme třeba představit ještě tento CT simulátor, jak to vlastně funguje, protože ten je prý zhruba půl roku tady u vás na klinice. Ten máme úplně novej. Na rozdíl od jiných CT, tak má větší otvor, protože používáme fixační pomůcky, aby se nám pacient při plánování léčby a hlavně při tom při ozařování nepohnul. A na tomto přístroji se provedou CT řezy oblastí, kde se nachází nádor, a potom je úkolem lékaře, aby definoval, kde je nádor, zakreslil ho a vyznačil i zdravé tkáně. No a potom nastupuje fyzik, který se snaží vytvořit takovou kombinaci svazků záření a takových ozařovacích časů a modelování těch svazků, aby jsme co nejlépe uzavřeli nádor a vyhli se těm zdravým tkáním v okolí. Je nějaký přístroj, který byste ještě na svou kliniku potřebovali, nebo respektive který by spíše ještě vylepšil tu léčbu? Nám se daří to naše relativně nové vybavení i nadále modernizovat, protože před krátkou dobou se nám podařilo získat software, který upřesňuje a usnadňuje proceduru právě zakreslování těch cílových objemů, což je jinak procedura náročná na pozornost, na čas a na znalosti, takže z toho máme radost. Je to systém, který užívá částečně možnosti umělé inteligence. No a jinak s obnovou celého našeho přístrojového vybavení počítáme někdy kolem roku 2027, protože nová generace těch přístrojů to zase umí o poznání víc. Ten pokrok pádí vpřed. Až na to, že ty přístroje jsou zase výrazně dražší, než byly, takže prostě ta cena hrubým odhadem toho jednoho nového lineárního urychlovače kolem 150 milionů, ale na našich pacientech nechceme šetřit a Hradec Králové tradičně už od dob pana primáře Bašteckého patřil na špičku v léčbě zářením v České republice. Jak vlastně nové přístroje, modernizace pomáhá těm pacientům v léčbě, co se týče buď úplně se vyléčit z nádorového onemocnění, anebo aspoň prodloužit život s nádorovým onemocněním? Vnímáte to během těch 25 let, co jste tady, že se to posouvá právě díky přístrojům? Nejenom díky přístrojům. Onkologická léčba je komplexní a podílí se na ní pokroky v chirurgické léčbě, pokroky v léčbě zářením, pokroky v endoskopických metodách a samozřejmě pokroky v systémové léčbě, protože taková ta klasická chemoterapie ustupuje ve prospěch cílené biologické léčby a novým možnostem. Ty výsledky v onkologii se kontinuálně zlepšují, není to revoluce, je to evoluce, nicméně za posledních 10 let došlo k výraznému snížení úmrtnosti na nádory prsu, na nádory prostaty, na nádory tlustého střeva a konečníku a tam, kde se, ale i na nádory čípku děložního, kde právě se na tom výrazně podepisují nové techniky radioterapie, a nejenom teda zemní ozařování, ale také zavádění zářičů přímo do oblasti nádorů, to je z brachyterapie. No a u těch pacientů, kteří mají metastázy a to onemocnění není vyléčitelné, tak každopádně se jejich přežití výrazně prodloužilo. Například u nádoru ledvin nebo u melanomu se přežití z několika měsíců, ještě před těma 10 rokama prodloužilo na několik let, což považujeme za úspěch a věříme, že do budoucna se podaří léčit i ty metastatické nádory. Co vedlejší účinky? Protože samozřejmě, když někdo řekl, mám rakovinu, tak se čekalo, že přijde o vlasy, bude mu špatně, chemoterapie. Je to běžně na denním pořádku v léčbě, anebo už ne? Tak úporné zvracení, které bylo vždycky strašákem chemoterapie, tak to už téměř nevidíme, protože jsou nové velice účinné léky, které tlumí nevolnost a zvracení. S tím padání vlasů je to složitější, nicméně zkoušejí se nové metody, jak tomu zabránit, to je například používání chlazených pokrývek hlavy, což má zabránit padání vlasů. My v současné době teda u nás to nepoužíváme.
Používají to například na Ústav radiační onkologie na Bulovce a těším se na setkání s kolegy, aby jsme si pověděli, jak to opravdu reálně funguje. Během léta tady začaly stavební práce přímo na přístavbě pavilonu profesora Bašteckého za zhruba 230 milionů korun. A tento projekt je vlastně i z evropských fondů podpořený a má pomoci dalšímu rozvoji vlastně té komplexní onkologické a hematoonkologické léčbě. Léčby, co to přesně znamená? Počítá se třeba s nějakým rozšířením kapacity ambulantní léčby? To je samozřejmě nezbytné, protože jednak přibývá onkologických onemocnění, jednak pacienti se dožívají dalšího věku, jsou déle léčeni a bohužel tím se taky dožijou někteří z nich toho, že se vylečí z jednoho nádoru a přijde nádor druhý a nádor třetí, takových pacientů přibývá. Takže v současné době my máme každý rok o 2,6% pacientů víc než rok předtím, takže během 10 let nám přibylo pacientů 26%, takže nutně potřebujeme posílit naše prostorové kapacity, ale i personální kapacity. A navíc ta výstavba nebo ta přístavba tak umožní najít důstojné místo pro některé specializované ambulance, jako je paliativní ambulance nebo ambulance pro pacienty, kteří se účastní klinických studií s novými léky, anebo pro našeho psychologa, který se o pacienty hezky stará a dokáže jim velmi výrazně pomoct. A v závěru otázka, možná na váš osobní názor, jak je to s léky, protože média to samozřejmě stále více vytahují, jak je to s léky na rakovinu? Je možné, že bychom opravdu měli někdy jenom léky, pilulky na rakovinu? Nádorová onemocnění jsou na druhém místě v příčinách úmrtí ve vyspělých zemích a současně by začínají předhánět i úmrtnost na onemocnění srdce a cév, a proto se do výzkumu rakoviny věnuje obrovské množství intelektu a taky peněz. A budoucnost je v stále hlubším porozumění vzniku nádorového bujení na molekulární úrovni, což povede k novým metodám léčby nádorových onemocnění. A mně se strašně líbila vize americké společnosti radiační onkologie, která se snažila předpovědět další vývoj v onkologii. A podle její předpovědi kolem roku 2060 už nebudeme nádorové buňky zabíjet, ale budeme opravovat jejich DNA a měnit je v buňky normální. A v roce 2070 tak už nebude zapotřebí vůbec léčit zářením, radioterapie zanikne jako obor a americká společnost radiační onkologie bude zrušena. A souhlasíte s tím, že to takhle možná bude? Člověk nikdy neví, co přijde. Ale jako to, že ten pokrok je rychlej a že vybírá ze stále hlubšího poznání molekulárních mechanismů, kterými vzniká a roste nádorová buňka, to je bez diskuzí. Pane profesore, moc krát děkuji za váš čas a s vámi se loučíme. Dnes byl naším hostem v podcastu Fakultní nemocnice Hradec Králové profesor Jiří Petera, přednosta kliniky onkologie a radioterapie. Naschledanou.